Ahoj, takže jdeme si tejstnout jídlo, jenom vám ho ukážu za chvíli. Teď vám ho ukážu. Toto je moje jídlo. Takže a jdeme ho ochutnat. Jakoby tahle sušenka je virální, takže jsem si ji chtěla prostě dát, ale jinak vám chci ukázat obličej, jako už ho ukazuju docela poměrně dlouho. Ale teďka prostě jsem se rozhodla, jakože prostě vám natočím jak sušenka jí brambory. A jako dobrý. Babi, nice, like. Dejte mý babičce like, protože tohle jako je mega dobrý. No, jakoby 10 z 10. No. Takže tak. Takže 10 z 10 dávám tomuto jídlu a čauky. Pa, pa.